Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu z hry Golf with your friends. A opäť som tu s Tenočkom. Ahoj Tenočko. Ahoj, čau. A máme tu rozhodujúci meč. Kto vyhrá minulé kolo, alebo v minulom dieli to bola remíza 1-1. Čiže tak. Na konci som schytal riadnu potupu a teraz sa vlastne rozhodne. Dali sme si nejakú dinosaurov, tu vidíme prales a čo ja viem čo. Tak môžeme začať. Takže dáváme. Tak, poďme na to. Tak toto je velice jednoduché a nesmí to človek preletieť, bych řekl. Mhm. Koľko si dal? Do prdele! Nesmúla. Vo kousek to chtielo nic natáhnout. Najhoršie je, keď už si zo šikma. To si děláš? Presne. Kozina. Tak tady budu mít 17, hned jak vyšitou. Že si nevybral ešte horší mapu, veď nikdy? Ty kráso. No, jo, pár. To si děláš, kozy, noob, tak lidi noob, tady ztratím rovnou 17. Noob. Já už jsem chtěl podívat, jak vypadá dvojka dírka, no totiž, takže. Jinak to je tiež dobré taktické občas. Oh, uf, naštěstí, není to moc, ale už má Jay-Z náskok, to je špatné. Tady standardní klopenka. Aha. Čo, pohoda, aha. Za klopenkou, ale... Kde stojím, ty vole? Za klopenkou, ale trošku jsme jinde. Ne. Jay-Z radši utíká přede mnou. Jo. On ví. Boogie. 4, nepríjemné, nechcel toto by som. Toto je zlé, když se nám stane u takovéhle díry, která je zkosená, že jo. Po 4 body hned na začátku, takže to je zlé. Oh wow, shit. Tak doufám, sice nevím, kde je rampa, díra, ale... Ty vidíš, kam se máme dostat? Ano, asi tam co šel teďka Jay-Z. Ne, ano, určitě jsem. Ano, kamery ho smetly, takže to není to pravý místo. What the fuck? Takže kam máme jít? Nevím. Ty jsi v díře už určitě. Ne! Jo, tamhle je díra, aha. Kde? Já už ji vidím, neřekni aha. Ti to. Kolegiálně, ale třeba to může být trojka díra, veď? Oh shit, ne, ty vole! Jo, je to ona. Je to ona, kam se máme opravdu dostat. Ty už jsi tam? Jo. Ty jsi park. Yes, pojď. Yes, par. A Jay-Z je u nějaký kolmičky, nemůže střelit přímo. No, para! Ještě jsem nikdy neviděl, aby takhle fungoval praporek. Ten praporek se mi zvedá, když už jsem tak 3 metry od toho a Jay-Z mu to stojí prostě. Jay-Zovi to vždy stojí. No. Občas může být problém. Toto je pozbudivá zpráva pro dívku. Do prdele, kláda blbá tvoje. A dost velká si myslím. Přesně tak. Ne! Jay-Z zřejmě spedla ta jeho velká kláda. Já jsem si to teďka dal radši na jistotu, že jsem tady zbytečně nechtěl ztratit. Ty kráva, to nejmož. Ty jak to vzalo jak nametená hlava, tyjo. Lidi, tak tohle to je velká smůla pro mě. Už o 5 bodů. Wow. Oh. A je naše slavná voda. Nevím, jestli máme jít dolů nebo ne. Niu. A sakra. Kebyže dáš šupu, tak si pridieri. Oh, sakra. Škoda. Ty vole, to by bolo jaké easy. Čau. Kde je díra, já ji pořád nevidím. Nechci. Kde vidíš pravdu? Jo, až tamhle jo! No jo. Doprk! V tomto videu padají nejvíc prostých slov, který existuje. Ano, přesně tak. Ten míček plave po hladině, jo? Děláš si ze mě prdel, že ten míček plave po hladině? Plave. Já myslím, že s toho budem střílet totiž i. Ne, to ne. Sakra, ty koňo! Koní maso do salámu. Som tam! Ještě, ty vole, tam už na 7 som to dal, čiže... Že můžu max... Aha. Proč si toto urobil?
Protože jsem myslel, že ta díra je ta menší, ale... Proč jsi toto urobil? Některé díry jsou prostě větší, než se zdají na první pohled. Ano, jo, a toto, toto jisté se stalo mně. Mě ten praporek prostě nikdy tam nemůže jako zůstat, no. Ano, dějzího náskok se nezadržitelně blíží k milionu. Dobré počty. Jo, tady nějaký zrychlovák, určitě už to vidím. Pojď! Ahoj. To, tam bude muset vypípnout. Nevím, jak to tam vypadalo zatím, ale teda. Úplně v pohodě. Jo, tak toto byla velká smůla pro mě. A já. Tady jsem mohl získat něco. Ne, choď ty vole. Jo. Dobře, aspoň dva údery. Oh, jeden. Oh shit, škoda. Jeden. Je to pět. Oh. Ténočko mlčí. Já jsem se tak soustavil, jsem to úplně zkazil. A já, já jsem chcel být za frajera. Pojď. Tam je aj středná cesta nějaká. Ahoj. Proč jsem to víc nenatáhl? Nepříjemné, o 6, zase nevadí, o 6. Ještě se tam může stát, že je tam bude dírka, kterou ti zjistí. Aha, ještě. Prasa. Aha, tak super, jsem aha, tam. Já jsem ale z druhé strany. Jay-Z! Čo jsi zbrojil? Ty jsi ma vystřelil. To je už. To ty jsi ma odstřelil. Ne, já jsem to pokašlal. Máš brutálnu šancu ma dobehnout. Jo? Mhm. Jesi. Jo. Jay-Z neví. Lidi, on neví. Vím. Neví a nespadne mu to tam. Chodori ti. Nespadne, když máš 6 teprve, tak já jsem se tam víc pokonil. Jak to, že se ti nezvedá ta jamka nahoru? Prostě to nechápu, to by tam tatyž zůstane a pomáhá ti, tak mi to přelítne. Oh shit. To je hodně oh shit, tyjo. Easy game? Tady určitě si budeme muset vybrat retardér, vole, na který máme spadnout, už to vidím. No pojď. Aha, tak takhle to bylo jednoduchý. Mhm. Ne, nebylo, mě to neodfukuje. To prdě, ale mě to vrátilo na začátek. Já jsem normálně na houlu van, teď tě nejde více zase. Ale já nechápem, jak to tam mám dát hore. No nesmí tě to vrátit, aby ses neotočil. Jako já teďka. Tak tady lidi zase ztrácím. Dobré. Kolko máš pokusů? 6. 6 a spadl jsem do toho a jsem opět na začátku. To už není možný, ale tohle. Dobré, 7 sice, ale dobré jsme. Já to serem. Dobré, 8 a 9 je můj. To nejde, jak tam jdeš ze šikma, tak tě to prostě ty proudy hodí mimo. Jo, nepríjem, ty jsi až tu. Oh shit. Nechcel by som. Stoj už. Nechcel by som. To nedáš, zase to pokašleš. Na jasn... What? Málem to vyšlo, stůj, kde je díra? Ne, stůj, padaj! Ne. Ty vole, dobré. Mně se to vždycky zvedne ten praporek blbej. A to by tam zůstává. Nesouhlasím prostě s tímhletím. Píšu hned vývojářům, protože to je nefér. To by to tam zabrzdí a spadne. Oh shit. To je sice oh shit, ale láká to, že vůbec nevíš, kam máš střelit. Do prdele. Ne, prosím. Uzná mi to? Ne. Jo, uznalo. Jaž prdele, chci vidět zase ty švindly tvoje. Jo. Ale teda jsem to pokašlal. To není možný už tohle. To cigám, vole. Do prdele. Ideme na jistotu. To říká vždycky a nikdy nejde na jistotu. Ne! Tak to je tam si letěl teďka, nebo jsi se zdálo? Já jsem se úplně vrátil.
Rychle, rychle do díry, protože tohle ten podrazák vás je schopný střelit i tady. Kurňáš! Teď sledujte, jak se mu nezvedne vůbec ta laťka, sledujte to všichni. Však išla hore, išla hore, já jsem ale viděl. Já ji tady mám dole, ale, a já mám, odrazí. A já mám u těba vždy dole. Aha. Kolko to je? Nevím, teď jsem to úplně zakecali. Ty si to zak... Au! Jay-Z, nestrefil jsi tě a nepomohl jsi trošku? Ne. Já myslím, že trošku jo. Ne, pozrieme si opakovaný záznam. Ano, chci tam vidět Erko u tohoto. Ty si to zak... Aaaaau! To je v prdeli, já jsem na začátku. Já jsem se na to špatně lidi vyspal prostě. Když chcete hrát golf with friend, tak se na... Jo, ono je to tady sešikmený, proto tam padám. Aha. To mohlo být pekné teraz. Ne, nemohlo, ale... Ta-ta-ra-ra, pa-pa-ra-ra. Vieš, na koľko som to dal? Na 6. Mhm, to je super. Nechcem ti nič hovoriť, ale ty to na 6 nedáš. Nedám, no. Na 7. Na 7. Tak toto bylo moc pěkné. Ja som čakal, to takisto som to mal a ja. Ja som čakal, že ťa to úplne vypluje, že choď preč. Oh. Easy. Jo, až tamhle je, jo. Tak toto prečo také ľahké streda ťažké? No, protože tam na konci bude hrozná propast určite. Topiť. Ne! A jak... Dobre. To prdel, já jsem se bál, jak si zařval, tak jsem to nenatáhl vůbec. A ono to šlo víc natáhnout ještě trošku. Ne! Počkej, já jsem debil! Jo, to si. Já jdem ho naspäť. Já jdem na druhou stranu. Dědina je ale na druhé straně. Já jsem se vrátil na štart. Pozor. Ty krásu, pojď, tady to pokaž. Pokálej to, co nejvíc to jde. Hoď tam toho vínko na to. Jo, aspoň jeden úder ještě navíc. Já jsem se vracel. Jo, what? Pěkné. Oh shit, tak toto je, není dobré. Tady je retardový urychlovák. A jsem... Tak to jsem zaprebugoval cez texturu. To se nepočítá. Wow. Hyperspeed. Ale tak já jsem se tam prebugoval cez texturu. No jo, podíváme se na záznam. To prdele! Čau. Tři, tři. Tady jsem tě mohl srovnat. Největší chybou v dějinách lidstva. Jo, tak to si úplně pokašlal. Já jdem od těba preč. Já ne! Taky. Čau. Aha, já jsem si to nevšiml předtím. To je zlé. Jay-Z, pár. Chod do ryti, teraz pár. Zase ma rozseká na konci. Pár. Jo. Největší ne. Panika. Znervozněte teď co nejvíc Jay-Z, jo, to jde. Pojď, hele, soustředění Jay-Z nemluví. A toto je zlé, to vidím. Co je zlé? Zůstaň tam nahoře. Padni! Jo, je to moje. Oh, jo. Shit. Jo, krásně není vidíme. Zas na konci, zas proto. Tak jsem to krásně, ty vole, dvojitý retardovací bložinky. Já jsem hrozný retard. Já jsem přemýšlel půl hodiny, ty vole, jak to vystřelím a pak to napálím do díry. Tady zase bych potřeboval být, jakoby, ale... Čau, vypadni. Aha, tak to jsem mohl dát vodu z větší ránu. Oh shit. Tak tohle byla hodně troufalý ode mě, zariskoval jsem a nevyplatilo se to. Kurňa, i tak si na tom lepší. Aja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 j
to remízička.
Ajajajajajaj. No, vieš, že to nedáš na 8? Ajajajajajaj. Nup, nup. Ale toto tam letelo, to by si mal okamžite v diere. Ty vole, tu kde si pod textúrou? Toto je smúla. Ja som ťa videl pod textúrou. Ajajajajajaj. Škoda. 3 kola, 2 body. Oh shit. Ty vole, som retard. Aha, uznaj mi to? Čo? Ja nic neuznali práve, no. Do prdele. Papa. Ty do kelku. Papa. Bugi, bugi, bugi. Bugi, bugi, bugi. Bugi, bugi, bugi. Ty si ešte ťukol nechťac? Ja. Yeah. Nepríjemné. Oh. Ah. To boli. Poslední dvě jámy, tak tam by musel být hrozně zapeklitý. Oh, šajze. Do prdela. Dobre jdeš. Ty vole, tam je to šikmý, Jay-Z. A? No, já jsem to pokadil, že? Já nevidím. No, ty ses tam zastavil naštěstí. No jo, no jo. Niu. Ty vole, už po druhý. To stane nikdy. Kam ty padáš dole? A niekto nám ide do cieľa, niekto nám prichádza do cieľa pomaličky, ale... Oh shit. Isto. Teraz. No! Ty vole! Milimeter, milimeter. Ja to tady posral, hrozne som to posral teď. Bugi, bugi, bugi. Dvakrát som to posral. Bugi, bugi, bugi. Bugi, bugi, bugi. Dobrý som, proste som dobrý. Toto bylo fail největšího mýho života, co jsem mohl spravit. Dvakrát spadnu na tuhle římsu, která je šikmo a srazila mě dolů. Nepříjemné, velmi. Není tady nějaká díra zase na konci, co? Ne. Ne, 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 to už je bezpečné. O, proč to je z také výšky? Já to taky nevím. What? Já jsem myslel vlastně, jako, že to dává... Ty vole, Jamie, nemůžu, na mě, když tady mířím z milimetrů, ty jo. Okej, okay. Dobré. 90. Tak to ne, tak. Ó, to bolí. Ale mňa ne... Oh shit. Největší píčovinu, co jsem ho chudil zase, ty vole. A prečo si tam ostal? Ty odrbávač. Oh. Ty král, co ne! Já jsem vypadol. Dinosaurovi snad. Kouličky. Trafil jsem u kouličky. To prdele. A to je kravina, ty vole, mě to vyhodí vždy von. Ja idem na istotu. Nesmiem to pokaziť. Ne, no, do prdele. Už si v cieli? Ne. Ja. Jo. O, ja som to počul, to je blízko mňa. Jo, Jay-Z, tady to káš, co to kurňa, bude. Kurňa, 8, čiže... Ja potrebujem vypadnúť. Ty potrebuješ, aby som vypadol. Ne! A daří se mi ti to? Daří se ti to? To ríči, ty vole. To je ta jeho nová myš. To trošku přitá. Jo! A musíš pomalu, kloučku. 30 sekund, Jason nestíhá. Už tady slyším ťukání. Dinosauři se líhnou. Jdem počkočit giganta za chvilku. Jo. No tak. Kamera navíc je dobrá. A je není. To z dálky, že je nervózní. Ne! Ty vole, to není možný! Ne! What the fuck? Žádám přepočítání všech úderů, protože toto není možné. Musím se podívat na záznam, tam Jay-Z určitě někde se bugnul a uznalo mu to. To snad ne, tohle byl jeden. Tak to byla brutál smola.
Ty vole. No nic, musím Jay-Z mu pogratulovat, vyhrál, je lepší, no. Třetí kolo rozhodlo. Gratuluji ti Jay-Z, ale nesouhlasím s výsledkem. Ďakujem, ďakujem. OK, a ja ďakujem vám, ktorí ste to pozerali. A ak sa vám to páčilo, nezabudnite lajkovať, komentovať. Combine, si máte klidne, nejde, všetko, bereme. Komentovať a ak uvidíme od vás reakciu, tak možno natočíme niečo ďalšie z tohto. Ja vám ďakujem, Ténočko, taktiež ďakujem tebe. Jo, nemaj zač, čau čau. A majte sa krásne a čau čau. Ty vole, to sto není možný. Ne, ne. What the fuck?